tady mám rozložené kartičky, puclíky na procvičování abecedy. A teď jsem se rozhodla, že budu skládat třeba písmenko K. Mám tady středovou pucličku, na K začíná kočka a na K začíná koza. A mám složenou trojici. Kdybych si to chtěla trošku udělat jednodušší, tak budu mít puclík jenom ze dvou částí, krásný cvrček a hledám aha, tady mám písmenko co a poskládám si cvrčka. A ještě si třeba složím písmenko A, protože tady vidím andulku a písmenko M. Už vidím, že má zase tři puclíky, takže myš, M a viděla jsem tady motýlka. A takhle si můžu krásně skládat další písmenka.